Dobré ráno, tak my jsme v Honolulu. Já jsem vám chtěl ukázat ten pokoj takhle, protože dneska je aspoň líp vidět než včera večer. Tak vlastně takhle je ta hlavní místnost. Tady máme takhle televizi a malou kuchyňku, která je takhle tady. A pak tady je takhle koupelna. Takhle. Je to tady teda moc hezký. A já vám ještě ukážu výhled tady takhle venku. Nádhera. My se jdeme teďka podívat na Waikiki, což je ta jedna z nejznámějších pláží na světě. Je to rozhodně ta nejznámější pláž tady. Honolulu je zatím teda fakt jakože nádherný. My jsme přišli tady takhle k jezírku, tady jsou ryby všude veru. My jsme přišli tady takový můj jezírku, no má se sádkou vodou, uprostřed takhle hotelu. A tady hnedka takhle vlevo už je pláž. My jsme si rezervovali cestu na katamarán ode 3 hodin, teď je sice jenom nějakých 10, takže se jdeme koupat a pak jedeme chlastat na loď. To nebude chlastačka, ne? Tyhle hotely všude, ale tady to je úplně jiný než kdekoliv jinde jsme byli zatím. Tak a my si neseme dobrotu. Tady takhle, lokální dobrutku. To vám za chvíli ukážeme. To se těšíme, jsme o tom mluvili 14 dní. Náš první acai bowl. S ovoce máme tam jahody, acai, to nevím co je, banány tam jsou, je tam med, je tam granola a dole je ten jogurt takovej. Vypadá hezky, viď? Mhm. Je to dobrý? A náš názor na Waikiki. Extrémně turistická pláž. Chápu teda proč, protože pláž jako taková je moc hezká, ale voda je trochu zakalená, protože tady jsou takhle lodě. Ale jako výhled takhle podél jakoby pláže je nádherný. Jsou takhle všude hotely. Ale ty katamarány prostě přijíždějí a odjíždějí, takže je tady strašně cítit to palivo. To vám v knížce neřeknou. Verce tady nadšená moc není. Jí se líbilo asi víc na tom Big Islandu. No jo, no tak poslední dva dny prostě se musíme koupat tady. No jo. Zase tady vůbec nejsou žádný vlny a dá se tady krásně plavat. A vlastně pro surfaře to je tady super, protože tady jsou ty malinký vlny a je to pro ty začátečníky, takže se tady na tom můžou krásně naučit. My jsme si konečně dali tady lokální jídlo, což je lokomoko, což je hovězí s vajíčkem, s rejží a s cibulí. Verča si tady dala takovouhle bombu. Já si myslím, že potom už na ten katamarán nebudu moc jít v těch plavkách. Tak dobrou chuť. Jaký bylo jídlo? Takový. Dobrý bylo. Jsem paní, plná. Paní Tuleňová. Jsem plná. Takhle se chodí v Honolulu na ulicích. Takovýhle outfit stačí prostě jenom. Hele, těch surfů všude. Úplně všude. Tak se trochu konečně otočilo sluníčko, už je vidět Diamond Head. Tohle je náš katamarán. Hello. Thank you. Jsme se vrátili teďka z toho katamaránu, dokonce jsme viděli i delfíny, ale nepodařilo se nám je natočit. Vej Veru, ty jsi viděla jenom ploutve. Já ploutvičky. A já je viděl skákat normálně, nebo já jsem viděl vyskočit a protočit. A tady jsme dostali takhle od kluků, nebo dostali, koupili jsme si takhle shaker na koktejly. A to má Veru na ještě drink. Ještě asi třetí už. Tak my jsme přišli zpátky na hotel po naší cestě na katamaránu. Což byla ta nádhera, dokonce jsme viděli i delfíny. Nebo já jsem viděl delfína i skočit.
A Verča se tady teďka připravuje a půjdeme se podívat tady do Honolulu na noční život, uděláme nějaký nákupy a podíváme se vlastně do toho města, jaký to tam je, co tam všechno můžeme sníst, co tam můžeme nakoupit, co tam můžeme vidět a jdeme se na všechno podívat. A Verča je naštvaná, jelikož nám tady takový velký ručník odletěl z balkóna, jakože náš přímo, ne hotelovej, ale náš, tak nám odletěl z balkónu, no tak Verča je taková, že se zeptáme pak na recepci, jestli náhodou někdo nenašel, tak uvidíme. My jsme našli, kde máme ručník. Je tady vlastně na patře pod náma. I will take this one back in. Hold on, boy, you gotta get the corner. There you go. More party, eh? Okay, go ahead. Work your magic. Hold on, man. Hold on. Hopefully no one is there. I mean, you're gonna scare somebody. You got it? Is it parking? That's up to you. That is crazy. Right there. Oh, you gotta... Let's there. Go fishing. There you go. Going inside. Actually, go down over here. You hold it over here. No, you do it. Who the hell? Wait, it's coming up. Pull it. Don't drop it. There we go. There you go. Or better just drop it anyway. You wanna drop it? That's what I thought. Like, it might be better just put it all the way down. Yeah, the people. Is that part of the space? You can maybe get there. There you go. Come on, man. The fact it's stuck over there. Alright. Yeah, I think so. No, there's nothing there. There's nothing there. It's on a little table on its own. You're good. Get it there. Got it. Oh my god. Thank you so much. You guys are thank insane. You. Thank you. That was fun. Thank you so much. Thank you so very much. Look at how thick. This is fun. Thank you so much, guys. Yeah. Right. Thank you. Tak máme ručník. Tak máme ručník zpátky, tak to je super. Já jsem ani nedoufala, že ho najdem, že jo? A pak jsem se jenom naklonila z balkónu a vidím ho pod náma. A oni prostě přijdou s hákem a vytáhnou. Oni nám zaklepali na dveře prostě tady a prostě jsme našli. My jdeme teda do města se podívat, jdeme udělat nějaký nákupy, jdeme se podívat vlastně jak to tady je večer, ale GoPro už nechávám tady na pokoji a podíváme se jenom na západ slunce, ale zítra jsme si s Verčou řekli, že stáváme na východ slunce a uvidíme tady i západ slunce. Tak a do té doby zatím čau.